Počkej, jako tank vína? Tak jako... Tank, to je mě k ničemu, jako nevím. Ale potom musíme nějaký postoj. Jo, nevím, co se s tím ze strany Benešové může říct, prděl akorát. Podívat se na tu printu a s tou flaškou. Do sklíku musíme. Rozhodně, že byste se minimálně podívali z toho.